Čufirinkánsku z našeho zase Bizard Simulatoru s Martinem. Ahoj. Dneska budeme tady pokračovat, budeme tady zase mít ty naše krásné hůlky a budeme tady dělat nějaký různý kouzla, protože budeme teda pokračovat teda konečně do nějaký další zóny a budeme mít teda nějaký i nový kouzlo, protože tady jsme zatím teda dělali i nějaký to zneviditelnění. Tam jsme teda měli patrodovo zaklínadlo a tady momentálně teďko máme co? Levitaci. Takže Martine, víš, jak je takový ten, ne že mím, ale taková ta animace na YouTube Wingardium Leviosa. Přesně tak. Leviosa. Přesně tak. No, takže lidi, dneska tady budeme teda dělat krásně, že Wingardium Leviosa, doufám, že se na to těšíte a určitě pokud hoďte like, když tady bude, dejme tomu nějakých těch klasicky 800 lajků, bude to fakt super a jo, jdem tady pořádně tady teďko levitovat naše kamarády villagery a koukat tím pod sukně jako prostě v té animaci, když tak lidi napište do komentářů, jestli jste tu animaci viděli. Škoda, že tady není ty víš kdo, Martine, viď? Jasný, chápu. A jinak, od minule jsem si udělal už jedy Uncommon Pety, takže teď nám vlastně stačí otevírat jenom rarkový, což mi připomíná, že teď máme 30 táco, takže já jdu otevřít rarkovýho. Ok, nice, tak rovnou teda můžem na to jít. Teď tam otevři něco a já už tam taky jdu. Prosím, luck. Co máš? Luck. To si děláš jako vážně. Easy. Vážně máš sovu prostě? Mám sovu. Kámo, já mám hada. No longer starving. Wow. Tak asi víme, kdo to dneska vyhraje. Dobře. Takže super. Neodhaduj to takhle. Nejsme tak daleko. Já vím, že ne, ale už to úplně totálně vidím, jako. Co si budem? A tak, necháme se ještě překvapit. Právě. Takhle to tady hezky, teďko tady můžeme... Tomhle se vždycky může něco zvrhnout a třeba mi nepadne ten poslední rarkovej pet. Já vím, no, anebo ti nemůže padnout, že luck v tom dalším, viď? No, taky pravda. A to mi padne na první pokus. Taky je to prostě možný, no. Nicmé... A o co, že to teď zakřikl? Já mám 43 tisíc, já jdu si instantně teda koupit teda další vajíčko, abych to teda když tak šel zkusit, ty už máš koukám pěkný 100 litr. To je celkem dost řití, teda bych se přiznal. Jako jde to hodně rychle, takže já jdu otevírat taky. Mám sovu, yes. Nice, takže já teď to vidím tak, že budu teda otevírat rarkový. Jo. Yep. Otevři to tam, já už si jdu instantně teďko sova. Taky teďko nabrát hezky, já už potřebuji vlastně jenom jednoho. Počkej, Martin má taky sovu, jo? Co máš ty teď? Co to je? Speed trojka, to je nějaký jablko s nohama. Jablko s nohama? A jablko s nohama. Počkej, takže jedno ti chybí, jo? A jablko s nohama. To si jak se, kámo, ty jsi to fakt zakřik. Já jsem to fakt zakřik. Nice. Já potřebuji jenom podělaný jablko s nohama, no. No tak, hele, se 100 tisícema bych teda mohl reálně něco koupit, tak schválně, prosím. Dej mi jablko s nohama. Teď ti to padne. Jablko s nohama, jej! Jej! Takže já mám všechny tři a mě už s tím zbývají teda ty epický, a nebo teda já už vlastně můžu vydělávat na další zónu, která je vlastně za 100 tisíc, což by mělo být totálně jednoduchý. Proto nikdy neposlouchejte to, jestli na začátku někdo vyhraje nebo ne. Jako jo, no, je to takový hrozně ošemetný. To je jeden, protože... nikdo se dostane a pak najednou už ne. A mě padlo Starving, nice. Takže mě teoreticky zbývá už jenom nazbírat teď 100 000 za další zónu. Nice. Což už máš. No, já to mám právě, tak já už rovnou jdu na další zónu. Napadej, já si tady aspoň mi nějaký prachy. Okej. Okay. Počkejte tady, tak Castle Ruins, dobře, takže to jsou nějaký teda ruiny nějakýho hradu, což teda vypadá, že, oh kámo, ne, ty tady děláš, že Avada Kedavra, ty tady máš regulárního Voldemorta, kámo, tak to je, aká teda, neděláš přímo jako, že
Avada Kedavra to přímo ne, protože to je zelený paprsek a ty máš červený paprsek. Takže ty máš jako něco za toho Harryho, víš co? Jasný. Já už teďko nevím, co on to tam dával, jakoby Harry to kouzlo. To vidíš, tak můžete napsat do komentářů, pokud jste velký fanoušci Harryho Pottera třeba a znáte to. Ale a prostě tam jeli na paprsky a jeden paprsek byl větší než druhý. Ano, přesně tak. Jinak já už mám tyho kámo 200 táců, musím říct, že docela jako ty prachy tady jedou pěkně. Jako jede to zajímavě, no. Počkej, takže já se vedem k tu zónu, tak. Jo a já se pojďám na tu poslední, na ten finálovej ten. Jo kámo, jinak oni ti dávají taky damage, jo, pro info, jo. A jo. No aspoň ti na tebe nestříjej paprskem. Jo, to je fajn zase, no. Nějak potřebuješ milion na to, aby si teda se mohl počkej, dostat. Počkej, Vlacove, stůj. No. Ty zmetku! A jo. Aha, ono to fakt funguje! Ale počkej, ty jsi mi dostal úplně na začátek, no dík, já jsem mu to ulehčil. Pohoda. Takže, vždycky. Co to bude, kámo, hele, získal jsem nějakýho toho Moskomora, to asi ne, ale něco prostě nějakýho toho zabijáka. Dobře, let's run to byl, jo, a teďko co bude dál? Co to bude, aha, mám úplně jedno a toho samýho, je to taky, let's run, ok, díky moc. Na potřetí to jdeme zkusit, schválně. Kámo, nějaký pavouk, tak to je hnus. A mám let's feel tough. Jasně, takže jsem prostě silnější, jakože mě asi jen tak jakože nezabiješ, něco v tom stylu bych řekl. Ale luck prostě jsem nezískal. Jsou prostě zmetci. Takže pěkně no, pěkně. Martin už má taky docela dost jako peněz. Ale se nesmím trefit do tebe. No, počkej, schválně zkus to tečko. Zkus se trefit. Zkusím. Počkej, no, teď můžeš. Pohnul si. Já jdu k tobě, no. Jo, ale stejně mě zabiješ, to je zajímavý, já bych... To je instakill typu. Je to možný. Já bych vám očekával, že jako, když mám teďko jako ten feel, ten tough. No tak jako oni ti asi insta ti nezabijou, ale ty furt jako můžeš zemřít a Winner's Room je za 1 milion. Jo, to jsem právě viděl a furt jsem zase nedostal žádný luck, kámo. Já tak se to na si, to vykašlu. Tak to ne ty. A co ve, kde seš? Na počtvrtý jo, no. Pojď sem, díky. Takhle? Jsi to chtěl? To už si tady v době máme jako službu prostě. Ano. Zkus to, co máš? Co máš? Let's run. Dobrý. Fuh. Co dál? Já to tady mezi tím furt ještě killím. Feeling lucky. Tak seš... Za to vykašlu lidi. A je feeling lucky, jo. Takže jeden ti chybí. Jeden mi chybí. Tak je to dobrý. Já mám 300 tisíc teďko, jo. A jestli já to teď běž už... Běž otevírat. Jestli to nedostanu, tak já už asi fakt tady něčím hodím, protože tohoto už je fakt divný. Tak pojď. To padne. Nějakého krále jsem dostal. Feeling luck! Yes. No, už to jede. Tak máme to vyřešený. Já jdu instantně teďko sbírat peníze. Kolik dostanu teďko za jednoho? 280. Jo, tak 30 tisíc, tak to dobrý, že za jednu smrt. Takže lidi, já si jdu teďko krásně vydělávat na ten milion. Podle mě to nebude trvat dlouho. Co tam, Martine, dostáváš z toho? Já otevírám a resistance, nice, takže já mám všechny. Taky máš vše, nice. Dobrý. Ale dohnat tě nedoženu už. No jasně no, tak mě už zbývá jenom 300 tisíc, ani ne. Leda, že bych... Ne! Sabotáž! Jo, sabotáž a já že, čau Martine. Sakra, já se netrefil, škoda, úplně vedle taky tebe. Ne. Dobrý. Tam, tam, ta, tam, tam, ta, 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 tam. Dobrý, tam, já už tam. Mám milion. Tam, ta, da, da. Je to tam. A tentokrát ta koruna je modrá. Už jsem se trefil. Děkuji. A nemáš zač. Tentokrát ta koruna je modrá, což je celkem zajímavý, že vždycky je taková ta klasická barva, jo, ty koruny, a tentokrát je modrá, takže jo,
Aspoň nějak... Konečně jsi viděli barvy. Nějaká ta změna po nějakých těch 10 různých mapách. Jo, ne asi. Možná více, no, že jo, co si budem. A já že ty tady po něm střílím, prostě, že jsem si myslel, že ho mám zabít a on to je prostě můj pet, no, tak nevadí. A nevadí, prostě jenom velikost, no. To je jedno, dneska to lidi ukončíme, doufám, že se vám ten Wizard Tycoon, nebo Tycoon Simulator líbil a my se uvidíme někdy příště u dalšího zase jinýho simulátoru. Tak zatím, čus. Ahoj.